Takže čau, zdravím všechny a vítám vás u nového dílu ze série Pokémon Fire Red. A tentokrát už s lepším mikrofonem, a to se dá podle hlasu poznat, hádám. Takže se na to rovnou vrhneme. Pokud si dobře pamatuju, tak minule jsme skončili tím, že jsme si chytili Micka Jaggera. Jo, to je náš Mick Jagger, krása. No a dneska budeme pokračovat a projdeme tady tu jeskyni. Halo? Tak. Ještě se podíváme, jak na tom jsme s Pokémonama. Tak. Boba máme na levelu 22 a Balvana na levelu 10. A Mick Jagger nic moc, ale nevím, jestli si chci trénovat Jigglypuffa. Ne. Přemýšlím hlavně nad Balvanem, jestli ho chceme trénovat. A nebo jestli si chcem chytit něco jiného, protože Golem by mohl být celkem použitelný. Tady se hlásí dieta ze střižny a je to na vás. Dám vám sem anketu, protože si fakt nevím rady, jestli vůbec Geoduda trénovat nebo ne. Takže dejte vědět, jestli ano nebo ne, a můžeme se vrhnout zpátky do videa. No, uvidíme každopádně, jak to dopadne. Pokud narazíme na nějakého jiného Pokémona, tak si ho chytíme asi radši než Balvana. Ale protože nevím, Raidona nebo někoho takového, tak bych si chytil mnohem radši. Hop. Tak, Ember. Šup, spáleno. Hotovo. Během toho, co budu trénovat, tak bych vám chtěl položit další otázku v podobě ankety, a to, jaké hry byste na tomto kanále rádi viděli, protože mám plány na nějaké série, takže stačí jen vybrat hru a můžeme se vrátit zpátky do Let's Playe. Paras, Já ho zabiju na jednu ránu. Podíváme se na Pokémony. No, já myslím, že mě Micka Jaggera zabije na jeden hit. Aha, tak je mrtvej. No, tak zkusíme na něj vyházet pár pokébalů. Dobře. Chytil se hned na první. Tak, jak si ho pojmenujeme? Náš Paras se bude jmenovat Zombie, a to z jediného a jednoduchého důvodu, jelikož pokud vidíte ty houbičky na Parasově zádech, tak to je vlastně parazit, který Parase nějak ovlivňuje, a jakmile se Paras vyvine v Parasekta, tak tento parazit Parase úplně ovládne a změní se ve velkou houbu, a to má za následek to, že vás Paras vlastně nepoznává. A to, že je zombie v podstatě, tak jde poznat podle toho, že jeho oči jsou úplně bílý, že nemá žádný zorničky, má jenom bělmo. Tak, mohli bychom to už projít, protože mi to začíná štvát. Tak. Ano, jasný, umři, děkuju. 24 level, krása. Další raketák, půl mrtvej. Záhada, jak to, že jsi prohrál, taky to nechápu. Tak, a tady máme konečně týpka, který našel ty dvě fosílie, a jeden z nich je Kabuto a druhý z nich je samozřejmě Omanyte. A teď ho tady ještě doporazíme, šup, Voltorb, krása, mrtvej. Tak, a já si nejsem jistý, která fosílie je která. Tahle Helix a tahle Doom, tak nevím, no. Já si jenom rychle zjistím, která je která, protože my zaručeně chceme Kabuta, aby se nám z toho pak vyvinul Kabutops. A to bude úplně super. Jo, už jsem zpět a jsem si jistý, že Doom Fossil je to, co chceme, takže jo. Tak. Vybijeme je tady, hop. Tak, a jsme na druhé straně. Jo, tady pokud se nepletu, tak tady ti dva nám budou nabízet
Mega Punch a něco takového, což zatím na to nemáme ani Pokémony, takže to určitě nechceme. Vezmu si tady tohle, šup, a rychle to projdem. Do Cerulean City, jo, musel jsem se vrátit a přečíst si to. Tak, vyhýlíme si Pokémony. A teďka půjdeme tady nahoru pomocně, o, to je náš Riva, o, to není příjemné. Tak. Na něj párkrát zautočíme, ale s ním moc, nic moc neuděláme. Tak. No, vyzkoušíme úplně všechny, ten bude sice neefektivní, dobře, ten. Tak. Ale teď vytáhneme našeho Boba a Bob tak udělal level 25. To nevypadá úplně dobře. Hop, ještě jeden. Dobrý, tak. Vůbec nás Abra nezajímá. A Ratata taky na jednu ránu, krása. Takže jsme proti Garymu vyhráli. Nic jako vyhrávání proti nám vůbec nemůže ani očekávat. Počkat, to není Gary, že? Ježíš, jak se jmenuje? Hned to dojdu zjistit. Jsem zpět a už jsem si jistý, je to Pepa. Jak jsem jen mohl zapomenout na toto krásné jméno. No, každopádně. My se vydáme tady nahoru, kde jsme teďka se utkali s Garym. S Pepou. A jdem tady vyfajtit ty ostatní trenéry. A přitom se pokusíme naexpit našeho zombie, protože před námi je vodní stadion a on je asi tak jediný, kdo by mohl být tak nějak víc účinný, protože náš Bob, neboli Charmeleon, tak je ohnivý typ, který je extrémně v extrémní nevýhodě. A Graveler tak je, nebo Balvan, tak je proti vodním typům taky ve velké nevýhodě, což nedělá ani jedno dobrotu. Takže čau, tady opět Dieta, co edituje video. A nyní následuje dlouhá část, kdy budu hodně trénovat, což mi přišlo jako zbytečný vám ukazovat můj chabý a zbytečný komentář k tomu. A místo toho vám tady řeknu pár informací, které by se vám mohly hodit. A to, že mám vlastní Discord, takže pokud kdokoliv bude chtít se připojit na můj Discord, tak odkaz je samozřejmě dole v popisku. Na našem Discordu tak máme samozřejmě několik rolí. Máme tam například roli Baron, což je dejme tomu prémiová role, kterou může získat pouze prvních 49 lidí, co se dostaví nebo co se přidá na můj Discord. A jediné, co stačí udělat, tak je, že napíšete do skupiny casting na nevolníka a do chatu rekruti, tak napíšete zprávu o tom, že byste se chtěli připojit na můj server a já z prvních 49 z vás rovnou udělám barony. Ti, co budou po vás, tak půjdou na nevolníky a budou se muset vypracovat z nevolníka na pasáka pštrosu a následně na panoše. No a to nejspíš bude však této vsuvce, takže spěchejte rychle na můj Discord a my se zase vracíme k videu. Zombie level 17. A Abra konečně. Já jsem totiž jednu už potkal, ale nehodil jsem na něm pokébal. Tak to vyzkoušíme na tuhle. Jestli pak se nám chytí, protože chytit Abru je normálně dost těžký, jelikož Abra jako první útok hnedka používá teleport, čímž vám okamžitě zmizí, takže musíte jenom hodit pokébal a doufat, že se třeba chytí. Nechytili jsme ji. Zombie level 18, nádhera. A další Abra, tak další pokéball zkusíme. A třeba by to mohlo tentokrát už vyjít, prosím.
nevyšlo. Zombie level 19. A Avra level 13, tak by se tentokrát mohlo poštěstit aspoň. Do prkna už! Jaká je šance, že se tohle stane tolikrát po sobě? Šmaria. Já nejspíš Alakazama na výsledku stejně nechci hrát, ale chápete, prostě naštve to, když vyhodíte 3 pokébaly na Abru a ona pokaždé uteče, protože hádám je líná zůstat v pokébalu nebo tak něco. Jinak našeho zombího tak do XP'm na level zhruba 20 a pak už půjdem bojovat. A během tohoto expení vás poprosím o like, odběr a komentář, aby náš kanál pomalu, ale jistě rostl. O, krása, přežili jsme to ještě a má zombie level 20, takže se zajdem vyhýlit a jo, půjdem na trenéry. Tak jsme zpět. Můžeme jim konečně ukázat, jako, jak funguje život, protože to, že nás předtím porazili, byla chyba a nyní jim nakopem prdel. Abych byl přesný, bylo to tak ten první, takže no, Balvan je super efektiv. Očividně náš Paras nemá úplně šťastný den. A vyvíjí se až na levelu 36, což si myslím, že asi nezvládneme úplně dát před stadionem. Tak budu ještě chvilku aspoň trénovat tady na těch trenérech. A uvidíme, no, jak to ve výsledku půjde. Ratatu tak má jednoduše, to jo. Nechci měnit. Tak. Ekans. Co na něj působí? Nic, že? Myslím, jako, co je super efektivní. Bum. Nemáme kat. Další trenér. Hop, hop. Dole. Nechce měnit. Senchru. Hop, zabijem ho a dohýlíme se na skoro plný. Ty bys mohla chtít bojovat, děkuju, tak hop. Máme zombieho na 21, nechce měnit. Šmaria. Tak změníme na Balvana. Balvan to vyřeší, Balvan hodí kamínkem a je to. Ano, chceme změnit a chceme to změnit na zombieho, krása. Tak scratch, scratch na 2 hity. Dokonalé. Tak tady tomuhle chlapíkovi. Tak teďka si tady s ním promluvíme. Tak. Vleze tam. My zapneme počítač. A bum. Je to člověk. Promluvíme si s ním. A to je asi tak všechno, co můžeme udělat. Tak, a ještě si zabojeme s tímhle týpkem, protože jsem ho očividně minul. Hop. Ještě jeden. Nechce měnit. To je na prd, dává nám totiž dobrý hity. A mně se to úplně nelíbí, abych se přiznal. Tak, nechce měnit. Aha, ten nemá nic jinýho. Tak, ale i přesto. Tak, to není dobrý, no, co jsem říkal. Ale kámen proti kameni očividně funguje. Tak, a taky zemětřesení, nebo ne zemětřesení, ale kamenej, spíš zemní útok. A je dole. No a jelikož nejsme dost silní, se mi zdá. Tak musím udělat jednu zásadní, velice zásadní věc. A to
vejít do této trávy. A jdem expit zombího. Level 25 lidičky, level 25. Abra hnedka, tak to nebudu ani stříhat. Použijeme pokébal. A chyť se prosím tě. Prosím tě, chyť se. Ježíš Maria, se fakt zabiju. Další nádhera. Oh, děkuju, děkuju. Chytil jsem Abru. Nevím, jestli ji použiju. Chceme ji pojmenovat. Bude to Megamysl, ano. Uhodli jste správně. Pokud se ptáte, proč Megamysl, tak... protože... Alakazam je jeden z nejinteligentnějších Pokémonů a musí neustále zaměstnávat svůj mozek, jinak bude znuděný a to není úplně dobrý, protože pak může dělat bordel. No, svůj mozek bys měl spíš zaměstnávat ty, protože jak se tak koukám, tak neumíš ani napsat slovo mega mysl. Tam patří i. No! Proč bych se chytal druhou, to je blbej plán. Ale zabil jsem ji na jednu ránu, tak to je krása. Teď se můžu všem Ambrám mstít. Level 22, nádhera, a jdem expi dál. Tak, a zombie se nám vyvíjí. Takže nemusíme dosahovat dalšího levelu, stačí level 34 a... Co to melu? 24 a máme Parasekta a jak vidíte, jak jsem říkal, tak má bílý oči, což znamená, že ho ta houba už plně pohltila a... A jo, je to krása. Tak se zajdem healnout. A to je všechno. Takže, gym si necháme na příští díl. A je to vodní gym, kde bude Misty. Nicméně děkuji vám moc za sledování. Pokud chcete, tak mi můžete psát do komentářů, jak bych měl pojmenovat dalšího Pokémona. A moc rád budu za jakýkoliv ohlas. Pokud se vám něco na mých videích nelíbí, tak budu rád za konstruktivní kritiku, že mi napíšete, že tam mám moc střihů, nebo že moc kecám, ať už držím hubu. Já vám děkuju za sledování a zatím... Čau!